je asi všetko, čo sme si na dneska pripravili. Som bol pripraviť na našu prednášku. Ale je to super, že je hala plná výborných ľudí a tento typek v prvej rade. Musíme nájsť Ježika. Asi sa hanbí. Čo najhoršie? Ty mi slyšet? No, jasne. Paráda. Takže už dneska prednášame. No, ty si říkal prednášku pravdu velice kreativní. Takže, co byste řekli, že jsme si my dva mohli společně připravit? Pomôže šiška a ešte niečo? Líbačka, šláčka? No, bohužel nás můžete všechny zklamat, protože já a Hugo jsme tak nějak stejně povahově naladění. No, to môže byť. A tím pádem vznikla taková situace, že jsme si nepřipravili vůbec nic. Presne tak, sme veľmi zodpovední, určite to poznáte pri našich let's playoch. Áno. Veľký scénár, všetko pripravené. Tak, jak ste sa vlastne spoznali? A kedy to bolo? To se ptáš jako divák? Ne, to si se netřeba. Jak jsme se poznali? No, přišel jsem na kol, teď si to tam užíváme, krásně sluníčko, kolu a jiné alkoholické nápoje a najednou za mnou přijde takový nějaký chlapek a začne prudit, že chce natočit nějaký rozhovor, že jsme si dovolili. No, takže ja som si povedal, myslel, že som si s Haluzom a Ježikom písal na Steame a som tam sa nimi došiel, že no, tak sme si dovolili to interview, že super, že píšeme na tom Steame. Kam ideš? Super, že píšeme na tom Steame a Haluz, že čo? To by sme si nepísali. Tak potom som zistil, že som si pár mesiacov písal s Fejkom Hauza a že žiadne interview s nimi nemám dohodnuté, ale boli milí a aj tak to interview sme spravili, takže tedy sme sa v podstate spoznali. To vám co snad dovolili. To som asi, no, som ich pozval na prvou za interview a všade som mal som takú obrovskú krabicu tričiek. Som mal 3000 odberov, tak sme predali asi 5 dokopy vtedy a mal som ich 50 so sebou. Tak, a vtedy sa to dosť zmenilo, napríklad. Například se to trošku otočilo. No. Trošku si nám utekl, že? A vďaka im som tam, kde som, takže díky chlape. Takže na kolena a polepy boku. Čo věci dává? Věci dává. Šiška! OK. Jasné, ty si nechal na nás. Tak. Co teraz? Teraz si všetko. Asi niekde, no. Ne. Každopádne máme pre vás vyberanú takú show s otázkami, keď sa nás chcete niečo spýtať, nás mám hlasov, tak musíte sa určite spýtať a my na to budeme odpovedať. Alebo sa my môžeme niečo spýtať vás a dostanete za to nejaký odznak alebo tak. To druhé, že chcete odmeniť. OK. Takže, máte nejakú otázku? Chcete si ešte pripraviť. Jaká byla noc? Vůbec jsme se s Lukem nebavili zrovna teď, že když dáme otázky. Že hned sa spýtate prvú otázku, že čo bolo v noci. No. Tady jsme se sadili na... Chceš jim to říct? Áno. Ne, predtým. Ne. Bola to veľmi používá noc. Takže poznáte tie hotelové kanály na televízii, ak sme si prepínali, bola tam Esmeralda Veškyňa. A taková silníku. No, tam predpovedala niečo, že si poznáme lásku, nevyšlo, ne, to je jedno. To, som si poznal, už bola malá. Jasne. Potom, čo sme robili ešte? Já jsem pořád chtěl spát, a ty jsi to nechal zapnout televizi. No. A furt si něco povídal. Sorry, bro. Takže kvůli tomu jsme dneska nevyspali. No, ani ja, sme sa ozaj spali. No, takže ďalšie otázky niekto? Je tohle kokovi. Tak to byla otázka roku. Kokos Crazy Bones. Takže tí, čo nakupujete v Alberte, ste určite našli moje plastové hračky, s ktorými som mal zaspomínaný Facebook. Ty máš dosť, kokso. Mám sa s čím hrať.
Začnem novú sériu, jak sa hrajú s plastovými hračkami, to je super. Máte ešte viac? Čo? Jak mikrofon? Oba jste takový uchyláci, jako o sobě tvrdíte? Nejsme hodní kluci, z nás, podívejte. Já bych uchyl. Slušního šanci, jak bych to řekl. Jasné. Tak si dáme takový challenge. Budeš mluvit slovensky, já se budu snažit mluvit česky. Nie. Radši ne, to dopadne. Nemám zájem. Ale tak když ich studneš povedať po slovensku. To využívam vždycky veľmi. Čučorienka, áno. A už to ide, už sa natrénoval povinne. Tak, niekto ďalší? Nech sa páči. My vždycky jsme byli v Bratislavě na Fizbuzensku, tak jsme s tím psem chodili a jsme mu říkali Adinka, idem se vystřígat na cintorín. Stříkat na cintorín, či vycíkat, hľadáte? To som slyšel takové, ale teda. Ja som to počul, sorry. Ja nič netvrdím. Nech si to mne plastné figurky. Nemá to hlavu. Ježišmarja. Áno! Máme slečná hostesku, ktorá má podávať mikrofón. Cože? Nejaká slečná hosteská? Áno, máme slečnu, ktorá za mnou chodí. Ja jo, to sa nadávam. Výborné. Áno, máme otázku. Nech sa obrátil. Ono teluješ se? Onuteluješ se? Daj mi nutelo, jeďme na to. Máte mikrofonu? To si niekto sa spomínal všade, nakrátko, utela vecku, kebab do ruky. Dobre, takže... Maj nutelu. Vy ste prvá rada? Cihašková. Rád by som hovoril vo videu s Nejfiku. Šehošková. To si nás komici nebudú. Dobre. Proč se nepřivezlo na dávka Maggie? Maggie, nezmestila sa do vlaku. To prasco spalo. Je to prasco. Niekomu z toho jojo. Ahoj, Duša. Ne, jaj. Ďalšia pasáračka. Hej, dokážu nás asi peníze, boss. To je lepšie. No. Nehaš úplne asi lepšie. Hej, a zajím rozlíbosti? Až čo je YouTubeový plat. Jo. To už je takrát, ty vole. Toto sú veľké prachy. Ne, nehaš to po nás. Já si to užívám! To plato na většinou bude 50 korun, takže to nepred... Ne, Já si to nevěru, ne? To už nevezme ešte. Potom sú to nejaký vysavač. Může nějaký trošku jako prostě? Ne! Máte, takový sniper. To som. Tak ty nedostaneš odznak. Ne, už ne, fakt. Dovolali sice. Už tady sranda. Ale no. Už nám povedal, že tieto peniaze, ktoré hádete, idú na krafacie webovky. to je veľká. Ja to všetko veru. Ježišmarja, to mám na prčnic. Matatika. To bolo rýchle. Ešte chvíľa bebe na ugasí. Vypel. Mám plné kapsy. Máš vypel? Hej. To je pekné. Ja na to nemôžem Dobre, tak mám vypel. Nezabijete ma, v pohode. Dobre. Takže, niekto ďalší nejaká otázka bez hádzania minci. veľmi nemôžeš. To je fake! To by nebolo. To je lepšie. Takže hádejte od teďka už jenom fotky.
Express Business snadný úvěr. Tady máš, tak máš pokoru. Už si za mě rohlík, jo? Hej! Tohle rostou, děvčata. Co to je nějaký věc? Počkej chvíľu, počkaj. Takže děkuji vám za všechny vaše peněžní příspěvky. Nejbližšej, šup! OK, takže já to zase asi nevím. No? Je to... Jo, to je mikrofon, no. Takže my vám děkujeme za naše peněžní příspěvky a na druhou stranu jsme se rozhodli vám dát něco jako odměnu naopak. Takže dostanete... Já to moc nemůžu chytat. To je to tolik sníkovou odměna. Jasné? Takže nějaké krátké otázky bez toho, aby si to nás trošku házali, ale už také okrem toho, že chcete mince a šišky a rohlíky a tak. Takže, no, vypníte si, dobre, nehačte nič, nebezku. Vidíš to rád, myslím. Jo? Tyhle si nechám náček. Polka z vás ani nepočula, prečo skandujeme. No. No, a potrebujeme hudbu. Co potrebujeme hudbu? Potrebujeme hudbu. Baba Gangnam Style. Potrebujeme nejakú No, takže vy si môžete typnúť, že koľko meriam si môžete typnúť a môžete získať ešte nejaký odznak, alebo tak. Koľko oznakov nemá, ale tak...
stále ešte rozprávať. No, takže nejaká normálna otázka alebo niečo? No? Jak se má být? Určite super, není celá o Buterli. A netrafila byť tu. Možno to sa kľudne som vyhrať. Neviem, kam vyšol Ježiš. To ma zajímalo. On by to mal moderovať so mnou. No? Jak se jmenuje králu? To asi viete, ale Daniel. Nemôže. Ako sa volá Ježík? Prvý meno. Jediný? OK. No? Jak mě ten ještě lidi olisujou? Je to zdravé? Nutella, prosím tě. Kafe na bradě. Ty nevíš, kde máš bradu. Dobré. Děkujeme. Dajme si se to zatancovat, či? Máš se tady připravené, můžeš. Dobre. Vypovídám vám to niečo. Už je rozbrené? A všetci nás vypsali. No. Dobre. Takže niečo normálnejšie máme. Tohle mi nedělej. Co to je? Kdo nám zdal? Cože? Co sa pomluvím? Takže s tím mě napadlo, poprvé jsem se nechal inspirovat jednou zemí. Nevím, kolik z vás tady zná jednou zemí. No. Toto je takový hudební producent a možná jak vám to přiblížím, on kdykoliv hraje na koncertě, tak nosí v podstatě hlavou jakoby velkou masku myši. A to mě tak nějak inspirovalo k tomu, že jsem si namaloval nějakou takovou masku. Bohužel ty už mi udělat nešli, protože Minecraft je trošku vydefinovaný. A oblek prostě, protože mám vás. Jo, zvážil. Tak, co teď? Máš jako už nějaký plán? No, môj skin popíšem tak, že niekto má nakreslený, vyzerám v reálnom živote a dal sa s tým Minecraftu. Ale ten niekto si robí. Ne, niekto mi to poslal. Ja som mal predtým Hobbita, lebo milujem Pána prsteňov a ešte aj Hobbita samozrejme. Pán prsteňov? Froda som mal nakresleného. Pána prsteňov. Dobre, ale... Nemáš to rád? Come on, man. No, nechám rád. No. Jestli budeš sám se natáčet další díl z Call of Duty Black Ops 2. Alebo sám? Ani sám. Nemám Call of Duty Black Ops, takže myslím, že to možnost vypadá. Pokud mi to pošleš, rád se zahraju. Jako bošek, si? To je otázka asi na tebe. Ne, to je na tebe. Jak to musíš posvětit? Náslech by mohl být nižší než já, protože to je takové víc rozumné. A ta výška a velikost by se mohla najít v jiných ohledech. No. Nebudu mluvit o svém Když jsi poprvé osobně setkal samozřejmě. Poprvé jsme se setkali na první kolu. Takže stejně jako... Pauze. Ano, no. A s ním jste se tam priknesli? OK. Takže jsme se setkali stejně jako svým způsobem. Bude někdy další díl fajn. No jasne, keď sa vrátim domov, pokračujem. No teraz sa nemám ako natáčať. Kdy je dnešní vlog? Dnešný vlog už vyšiel? Je tento na hobby, myslíš? Či ešte ten predtým? Ten už vyšiel?
strach. Ja som tedy zobral na konci dielu a spálno som sa úplne naspálnil, lebo som nehal nastavený home, keďže tam ešte home nemám. Tak sa tam musím najprv dostať a snad tam bude, dúfam. Nech to nájsť. To nedává. Stále je nepoužiteľná. Já mám otázku na Ježíka. Ježíku, prosím tě, zajímalo by mě, jak zvládáš natáčení a zvládáš to, nebudu uveřejňovat, na kterou chodíš. Protože přece jenom jsem se tam chtěl poučit hlásit, tam je tam dost velký nároky a jak zvládáš stres z toho, že tě při horším průměru, myslím, že víš, při jakým vyhodí ze školu. To se do naší školy dostává teda. Průměr mám v pohodě, školu zvládám, tak nějak. No nic. Akorát, popravdě, no dobře, řekneme to, zatím mám jenom 2 trojky, jinak jsou jedničky, nechápu, jak jsem to udělal. Natáčet úplně nestíhám pořád a když většinou mám čas, tak už tady spíš nemám náladu, což je špatné, ale nedá se mi to dělat. No? Jaký dárek dostane Koko na mají? Koko by měl dostat dárky, jo? Za tu dnešní noc ani náhodou. Koko, máš rád malé věci, hlavně u Ježíka? Počuť si nádem čistě. Jak jsem je to rád. No jako moje maličky na nohou, jsem myslel. Čistě si nádem. Ježíchu? Ne. To máš sakra v kapse. Kde? To je otázka. Tady mám peněženku, to je můj mobil a nic tam to není. Mám tady klíče od pokoje. Često vám říkat nebudu. To by mě. Vlastně Ne. To nic není. Proč je Maggie sprostá? No není sprostá. Jako sprostá znamená po česky jako vulgární guy. Já nevím, ona je takto. Já si něco nepovedal. Ježíchu, kolik dostalo paní učitelky známky? Já jsem takový úplně neslyšel otázku, ale myslím, že jsem paní učitelky. 20 emeraldů. Kolik dostanu paní učitelky za ty známky, jo? Kolik si dal? Dal si? Dal jsem jí 3 podpisy. Kolik? 3. Úplně stačí. To je vlastně. Ježíchu, proč furt to víš dobře? Já, ale trochu jsem tě stěh. 2krát. Polka Marko, do toho jak nalíčíš. Koho mi to napíšá? Otázka pro 2. Bylo těžké zrobit na YouTube? Pokiaľ to niekto nerobí čisto preto, že keď začne, tak chce mať hrozne veľa videní, tak to není ťažké, lebo máte v podstate to, čo očakávate. Tak neviem, tak keď tam máte 50 videní a máte tam 2 lajky, tak si z toho tešíte, že napríklad dneska som mal 3 a nie 2 lajky, napríklad aj z toho sa tešíte. A postupom času sa to zvyšuje, takže no ale ako presadiť sa je teraz dosť ťažké. Zvyšoval, protože se to nějak moc nezvyšuje, No. protože je to třeba. No. Tak ještě ne. Ešte pauzučka, ešte vymýšľam. Otázka pro oba. Bojíte se blázních panovníků? Keď sú moc blázniví, tak dosť. Napríklad niekto by nám mohol hodiť mincu do hlavy alebo flašku. Já tě donutit pomalu celý. To už moc. To už sa ty věci, čo máme. Dobre. Musím říct, Kufinko toto ignoruje, jste řekl, že kamoška je do toho udělaná. Kufinka totalita? Nějaké Co povedal do videu? zvláštní chvilka. Kufinka total ignor. Jak som povedal na sebe? OK? OK, nebudem žál. Ježíchu, už vyšlo to, že se někdo zeptal, no dali včerejší besídě.
povedali, ale odpovědí... Ja som povedal, že nejsi holka. Niekedy. No, na to nevím, to Si pokola, ako som jedná. Tady končí na možnosti diferenciace. Súkromné veci. Dej si problém, tak jdeš. Čipa. Máš fotku? To ty nevieš. Nevadí, teď ten otravy. A on se nechce stát. On se získal. Zkoušel jsi místo šišky říkat třeba zrzina. Ne, to není ono, to je moc slovné. Nemám slow motion. Jiříku, já ti často vydávám puse. A když tě třeba pozdravím, nevadí ti to, nebo... Pokud nemám sluchátka, no. Jo. Já nevím, jestli tím tam s někým nebavím se, tak mi to je úplně jedno. Jo, pohoda. Tak díky. Jo, ty máš sluchátka, ale ten problém. To je ten záměr. A no, vidíte, že Jiřík nás nemá rád. Mr. Pickles. Jakou nejdivnější věc se spolu dva dělali? To je Stonetoč. Myslím si, že dnešní vystoupení. No, dnešné vystoupení prestěhoval všechno metr, no. No, jak se cítil po tom, co se ostříhal a baví se ještě s tou holkou? Tak ona sa mi potom non-stop škola ospravedlňovala, keď čítala komentáře na videu. A že sa bojí ľudí. To prosím tě, jaký máš názor na kde potom chtěla to video, že se ti omlouvá. Preto veci ti budeme riešiť, počúvaj. Ne. Tak snažila sa ľuďom ospravedlniť, lebo videla, aký veľký hejt na ňu bol, tak sa snažila aj ukludniť. A ešte bolo vidieť, že dosť ľudí nemal ani vlastný názor, že v podstate počuli čisto mňa, ona im chcela povedať, nech si spravia vlastný názor. Takže v podstate sa to snažila nech zachrániť celú situáciu. No. Google zachránte. Jiříko, mám ještě taky na autíček. Což ještě Škoda. tohle bylo super, tohle No, takže ja som vám ešte slúbil okrem otázku, že potom sa budeme s ľuďmi fotiť a... No, že sa budeme s ľuďmi fotiť a potom dávať podpisy a tak, takže potom začneme lesleru a nejak sa dáme dokopy a o pár minút by sa to mohli zorganizovať. Takže ešte sa spýtajte, čo Ježika, ja ich poprosím.